Baldur's Gate 3. Tak, tady před tím, co věřím, že bude vstup do dalšího aktu. A po tom, co se tady odehrálo několik zajímavých věcí. Vůbec jsem nečekal, že tam ten sluhatý královny, nebo co to je, přijde a nabídne spojenectví právě proti ní. Only in Vlakith may we find light. These were the first words I ever read on Tirsu's slate. But they are no mere aphorism. They are law. They are creed. The root from which the 10,000 protocols stem. Forsake one protocol and forsake Vlakith. Forsake Vlakith and be the blood and meat which sates her dragons. If Vos speaks true, if ascension is a lie, if tadpole purification is a fairy tale, then I have not sinned against. She has sinned. Ježíš, pardon, já jsem se do toho tak nějak ponořil, že jsem se ani nepřišel, že mačkám na myš nějak moc. Tak, to už to začíná chápat, což je dobře. Já akorát doufám, že jsem se trošku nezmýlil já. Ale nejspíš doufám, že ne. I'd never thought Vlakith a tyrant or me as a vassal. She was the source of my might and I the envoy of her will. A warrior, a champion, a destroyer. But if Vos is right and Vlakith consumes the ascended to gain power, then I am no destroyer. I am mere livestock, bred to be harvested and devoured. Every Githyanki is a slave with a singular purpose. Not to cull the Geich, not to prevent their grand design, but to raise Vlakith to true godhood. Rozumím, no. Jo, to je jedna věc, na kterou jsem se tam toho nezeptal. A to je, kdo je uvnitř. I don't know. I can't know, and that drives me mad. At first, I thought them an illithid deception, a trick of the tadpole. But the dream figure is real. It lives in the prism. Vos believes they are the seed of Vlakith's demise and the agent of Githyanki freedom. And I believe he may be right. No jo, ale kde se tam vzal, že jo? A především taky. Když bych náhodou chtěl třeba věřit, že je to třeba nějaký Githyanki, který kdysi dávno utékl a pak se zapřel do toho, aby se mohl mstít té krávě, tak je potřeba si uvědomit, že on jako Githyanki nevypadá. On může vypadat jakkoliv, protože pokud si dobře vzpomínám na začátek hry, tak já jsem si ho sám vytvořil. Byl to ten Guardian, který jsem ještě neměl nejmenší tušení, co to je. Then, when the Kithraki come for me, and come they will, I will submit to their blades. They would feed me to their dragons, and I would deserve no better. To chápu, ale zkusíme to nějak udělat, aby k tomu nedošlo. Ascension is a young Githyanki's greatest honor. Long ago, the Geich enslaved my people. They dominated our minds and bred us for war, until Great Mother Gith took a hammer to our bonds. From the day of our hatching, young Gith have one purpose. To train hard enough to slay a Geich and take its head. Then, we speak the rite of ascension, and a red dragon comes to fly us to Vlakith, in Tunarath, City of Death. We are honored with an eternal home in the Astral, celebrated for our victory. We are ascended. Or so I believed. Yes, I'd like time to think. We'll meet Kithrak Vos at Charessa's Caress in Baldur's Gate. Until then, be vigilant. Vlakith's eyes are upon us. No dobře. To je zajímavý. Chci říct, ta hra má takhle silný lore. A všechno to dává perfektní smysl. A přitom, jak to říct, ten příběh
který se tady odehrává, působí dojmem, že je tak dobrý, jako kdyby tady byl jediný. Ale furt jsem nevyslovil tu myšlenku, kterou chci vyslovit. To je to. Kdybych si nevzal do týmu Lézel, tak bych tady prožíval nějaký úplně jiný příběh? No, smysl to dává, že jo? Protože je to takhle obrovský RPGčko. Kdybych Lézel nechal stát v kempu, tak jaká by byla moje cesta? Třeba by byla úplně jiná a já věřím tomu, že možná jo. A to jenom dokazuje, jak úplně neskutečně úžasná a fascinující hra to je. A je dost možný právě, že jiný průchod by byl úplně ještě jiný. Třeba bych tady neřešil nějaký tohle a řešil bych tady úplně jiný věc, já nevím. Co kdybych si třeba vzal do týmu tu Karlach tehdy? A hledal bych s ní úplně jiný věci, já prostě nevím, jenom nad tím tak přemýšlím. Tak jo, ale teď je čas vyrazit dál, že? Jo. Tak, teď se načítá něco úplně pro mě novýho. Ha, tak to je konec aktu jedničky oficiálně. Aha. No tak to mám tamto video pojmenovaný špatně, ale na to sere pes, to jsem nemohl vědět. Can you feel it? The shadows gnaw at us. Do not take them for granted. Ale takhle pro mě to osobně tak jako byl konec aktu 1. Tady to, co bylo dosud. Pak považuji za nějaký takový meziakt. No, jak se to vezme? Kdo se ptá? Listen up. Grab a torch. Stay out of the dark and move fast. The shadows have eyes. Go on. Čekaj, to je trochu zvláštní. Goblin, jo. Teď goblini na mě ještě před chvílí byli totálně nasraný tamhle. Teďko tady potkám goblina, který mi ještě radí. Level 3. There's something I want to talk to you about. Something important. No, povídej. I could have died in that pod back on the Nautiloid. You could have died, spending precious moments trying to free me, but you did it anyway. I owe you my life. Twice over, in fact. You supported me against Lazel. I may not have survived that night without you. I'm trying to say that you've earned my trust in a way very few ever have. I want that to mean something. I want you to know more about me, at least from what I can remember. As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a Dark Justiciar. There is scarcely a greater way to fully dedicate yourself to Lady Shah, save perhaps if you become the head of her church. To become a Dark Justiciar is to become the Night Singer's sword arm, her implement with which she will cast down the unbelievers and win the final battle to restore her perfect, endless darkness. It's all I ever wanted. I prayed it was my calling. But Mother forbid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. Not my mother, I should add. The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Sometimes I wonder if she would ever deem me ready. I owe her everything, and I only wish to serve, yet she can prove inscrutable. Hmm. Dark Justiciars are hated by many, judged to be ruthless fanatics. Even the few who would accept a follower of Lady Shah would likely balk at a Justiciar in their midst. But
There's a simpler answer to your question. I simply forgot about the desire I had until I saw some things that reminded me. Now, I can't get it out of my mind. A ty ani nevíš, jak moc já tě rozumím. A naprosto to chápu. A ještě víc si vážím toho, že konečně znám tady to tajemství. Tak. Jo, to už je zase ta normální ta diskuze, která by se děla, kdykoliv na ní kliknu. Zajímalo by mě, jestli mi teďko třeba nabídne víc možností, když dám tohle. Jo, dobrý, tak ne. Ale třeba tohle by mohlo být zajímavý. She took me in when no one else would. Without her, I wouldn't be alive. She's my mother. She nurtures me, cares for me, loves me. Don't believe the lies the Saloonites tell. Dobře. What? Besides my life's calling and the greatest problem I've ever faced? Well, I like night orchids and can't swim. Is that the sort of thing you meant? Popravdě přesně ano. Protože je super, že na jednu stranu si tady vykládáme, kdo má jako historii a kdo proč udělal jaký špatný věci, nebo věci, o kterých si myslí, že jsou špatný a tak dál. Takže něco takového jednoduchého, jako že neumíš plavat a máš ráda tyhle ty kytky, je takový osvěžující. Ne, I can't. Quite literally, I mean. With my memory suppressed, I can't betray Shah's secrets. And I can't remember much of myself either. If I manage to return to Baldur's Gate and fulfill Shah's mission, then my memories will be restored. Of course. It is an act of faith, not to be undertaken lightly. Shah will reward me when I succeed. No dobře. I know. I felt it. No dobře. Tohle je zajímavý. Hele, co pas se tady píše, by mě zajímalo teďko. Shadow Cursed Lands, OK. A ty chceš co? Elminster is never less than memorable. I'd have hoped to introduce you to him in less dire circumstances. But those are hard to come by these days. Já to chápu. Ale to není pravda úplně tohle. On jenom vyřizoval vzkaz. To by byla hrozná píčovina tohle to říct. The doddering act is merely an illusion, one he's most adept at maintaining. Elminster is the most formidable wizard in the realms. Perhaps in existence. For Mistra to have sent him. The severity of her bidding could not be clearer. Or way more heavily on me. Time seems so infinite when you're young. A month is an age. A year is a lifetime. It is a strange feeling to realize how little of it one might have left. Of course, you offer the clearest solution to our problem. All I have to do is find the right place and time, close my eyes, and let go. Then the slate will be clean. Wrongs will be righted, the absolute will be gone, and I along with it. Ale trvám na tom, že zkusíme najít ještě jiný řešení. Possibly the most spectacular one ever conceived. But essentially, yes. I'm living on borrowed time, in more ways than one. Perhaps this is how it must be. Ne, to jsou takový keci. Najdeme řešení. Všechno má vždycky nějaký řešení. Let's save such certainty for the moment such a decision is upon us. You may feel differently once we know what we're truly up against.
Ano, jako řešit to teď nemá žádný smysl. Teď bych se vydal dál, nebo se zeptal tady toho zmrda, proč tady vůbec je, nebo co je. Jo, ty vole, ještě jsem na ní kliknul, protože já jsem úplně zapomněl, co mi před chvílí říkal o té torčce. Počkej, a co myslíš tím víceméně bezpečí? No super, takže... Počkej, to je obyčejná torčka, kterou já mám taky, ne? Nebo je to nějaká special? Obyčejná torčka. Dává teda nějaký bludgeoning, jo, tuto taky, aha. Ale to je dobrý, o tom jsem nevěděl. Já tady můžu kliknout a ono mi to nabídne všechny ostatní itemy, které do toho slotu můžu dát. To je dobrý, ale. To je kurevsky dobrý. OK. Takže, jo. A to musíme mít všichni tu torčku, nebo jak? Haló, ostatní kurva. Pojďte, nebo kolik jich tu je? Jsou tady dvě, že jo? Takže asi všichni nemusíme. Ale nejspíš bychom se mohli držet u sebe, kdyby náhodou se tady dělo něco špatného. Tak, tohle bych radši přeskočil, protože člověk nikdy neví, co to je. A ostatní tím projdou, ale to nevadí. O čem to mluvíš? Lady Shah is protecting me where others are left to face her wrath. She loves me. She must do. Já ti to nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Carried away? Hardly. The proof is right there. Just be grateful someone can handle this place. Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. There must be something she wants of me. Those signs we found about Dark Justicias, perhaps they were no coincidence. In either case, I need to watch for any place dedicated to Lady Shah. A temple, perhaps. Dobře. Tohle je co, to je mrtvý? This beast didn't go down without a fight. To jo, to jo, ano, ale mě spíš dělá starosti to, co jí zabilo. Ale tady jsou nějaký nový blinky. Já to vlastně vůbec nepoužívám, co tady tu funkci, ale já nevím, já zatím moc nemám k čemu, jako ano, pouštní nějaký, co možná občas hodí. Tohle to si stejně nevyrobím, protože nemám tady tu kravinu. Možná vole na to, no, na meč a tak. Počkej. Jo, jo, jsou tady nějaký vole, tu byly. Ne, proč sbírám takový hovna? Ale popravdě asi trošku jo, no. Forsaken to the curse, so that their owners could escape with their lives. No, pokud tady nechali něco pěkného, tak mi to ani nevadí. Akorát papír. Aha. Super, dobře. Počkej, já si to možná... Jestli je tam něco zakreslenýho, tak si to možná vezmu radši.
Sice jako já to samozřejmě nevidím, ale doufal jsem, že mi to třeba udělá update v nějakým questu. Vypadá to, že ne. Tak, tady to je teda bezpečný, to vypadá, dobře. Tohle to už by nemuselo být zase tak bezpečný. Čeká, ta mapa vypadá zatím jak, takhle. A když se zkusím podívat tady. Jenom na chvilku. Jo, super. Nádhera. Jestli tohle, jestli takhle vypadá celý akt 2, tak budu možná trošku zklamaný, protože nevím, je to takový divně depresivní. Bych radši něco barevného, takového hezkého. Něco jako v Divinity Original Sin 2, když začal akt 2, tak to bylo takový krásně kouzelný. Počkej. Skoro vypadá, jako kdyby to tady dřív vypadalo taky trochu jinak. Co když tohle to byla krásná taková příroda, tady všechno baráčky a... pak to tady postihla nějaká katastrofa. Ale kde drží tu louč? Ona si ji hodila na záda, aha. Tamhle je teleport, to je dobrý. A co je zase proboha tohle? Já jsem říkal, že goblini jsou kurvy. Teď co? Mám se tady schovávat jak krysa? To je asi zbytečný. The Drider's eyes cut through the darkness, locking on you as your parasite squirms with excitement. Your minds connect and you hear a voice whispering to you. The absolute. Or just the echoes of his fractured mind reverberating in the darkness. One of your true souls, my queen. How have they survived? No, víš, to je kurevsky dlouhý příběh, který bys mi nejspíš neuvěřil, a kdybys mi ho uvěřil, tak mě nejspíš budeš chtít zabít. Takže... a mere mortal warrior could have never persevered alone. Of course. You bless them too, my queen. Where is the lantern? Tohle je hodně zajímavý. Docela odvážný. Teď uvidíme, jak moc mě ty kosky mají rádi, jo? Myslím si, že ty kosky mě pojebou tím nejhorším možným způsobem. Kosky mě mají rádi. Majesty, is this true? Did I not serve you well? Very well. If it is your will, we can have it. Převelice děkuji. What do you mean, go? We can't go without you. The shadows would tear us to pieces. Aha, takže budeme mít početnější skupinu. Ale prosím tě.
Počkej. Co je to tady to? Proč je to najednou zelený? To je pro mě nový. Jak to, že tady to není? Je? Bo to tady bylo vždycky, tak jsem možná debil. 1+1=4. A tady mám ještě tohle, ale nevím, jestli mi to dává nějakou výhodu. Ale třeba ty kosky mi dali naději, aby mě mohli pojebat teďko. Jo, hele, je dobře, že jsem zvolil tuto, protože to mi umožní hodit dvě kosky a vybrat si tu samozřejmě s tou vyšší hodnotou. Plus. Tak. Dneska se daří. To teda je, klid se vypadně odsaď už. Jo, poslouchej tu svoji děvku a vypadni pryč. Já si potom přijdu k tvý mrtvole vybrat to, co tam zbyde. A táhni už do prdele. Kdyby se mohlo stát něco zajímavého třeba. Třeba zjistím, co v té temnotě číhá. The sounds fade, there is nothing left but cold, still silence. Jo, teď bych to chtěl asi vytáhnout tu jejich lucernu, abychom tam za chvilku neleželi vedle nich, co? Počkej, já měl za to, že mi něco dali. Bo co je? Tak co je? To nechápu. Nebo co je tuto? Jo, byla ta možnost se zeptat, jak to funguje. Já jsem se nezeptal. Protože mi to přišlo jako něco, co by mě mohlo prozradit. Ale ukázalo se, že říct místo toho, ať jde dál sám, bylo ještě horší. Tady je všechno schnilý. Ani banán tady člověku nenechají. Dobře, já bych možná bych se tady tak jako nezdržoval zbytečně, protože potřebuji přijít na to, jak funguje tady ta kopule, nebo co to je. To je ono, to je ta Moon Lantern. Ona tady, jo, tady leží, proto to vytváří tohle, aha. Lantern gives off a chilly glow. Protecting all in its vicinity from the surrounding shadows. You notice a tiny pixie trapped within. These fey creatures are infamous for their trickery. Sometimes playful, sometimes malicious. Oh please, oh golly, me oh my! You must release me or I'll die. This lantern only lights the way when I am hurting night and day. A co, to mě má vadit? My name is Dolly Thrice. Now won't you free me from this vice? Dobrý pokus, takovýhle hraní na city. Ne, kdepa, já tě nebudu pouštět ven. Jako, tohle zní skvěle, opravdu, chce se mi na to kliknout. A je mi jasný, co bude následovat. Ta píčovina v tom řekne, jasně, já ti pomůžu, já tě provedu tady těma hovnama. Pak to na mě buď zaútočí, nebo mi to někam uletí. Žádný takový. Zůstane to tam, kde to je. Před chvilkou tady byl ten hlas té vypravěčky, který říkal, že tyhle ty píčoviny v tom jsou nikdy neškodný. Nikdy se rádi hrajou a nikdy jsou nebezpečný.
Já tomu prostě nevěřím. Já nevím. Já fakt nevím. I dare not name it, newfound friend. The faintest touch could spell my end. Já budu za debila, že jo? Já když jí pustím ven, já budu za tu úplně největší píču, když mi to uletí někam. Pak tady chcípnu někde. Já fakt nevím. Počkej, já jsem nevěděl, co to dělá. My light to protect from the curse. Whatever you wish. K čertu, kurva. Finally. Jestli uletíš, tak si ti najdu a skopu ti tak. Did me a good turn there, didn't you? What do I owe you? Huh? Sure I can, but will I? Zahráváš si tady. Máš štěstí. Here. Give this bell a shake. Speak the magic words and you'll get what you've earned. Protection from the shadow curse. What more could a dingus want? You're welcome. Dobrý, tak jo, tak. Curious little thing. Jo, to jo. Dobrý, tak. So eccentric, I wonder. Řídit se srdcem ještě není úplně špatný v téhle hře. Jsem tak nějak chvilku věřil tomu, že ta hra mě pojebe tím úplně nejhorším možným způsobem a pak tady budu mít ještě na videu zaznamenaný, jak jsem udělal největší naivní pičovinu svého života. Ale dobrý, tak jo. Proč jdu teďko zpátky? Protože se chci podívat napřed, co je v té, nevím, co to bylo, ten most nebo co. A potom až bych se vydal dál. Kde pak to vůbec bylo? Jsem došel někam úplně jinam ještě. Čekaj, já jsem došel ještě někam úplně jinam, to jsem ani nechtěl. Já totiž nevím, kudy jsem předtím šel. Jo, tak tady to vypadá, že ztratit se není vůbec těžký. No tady ne, oni stáli předtím. A já jsem šel tady, ne? Tak kam zmizeli? Tak jsem debil? Sakra, když jsem tady viděl nějakýho člověka a nějakýho toho goblina. To je divný, ale muselo to být tady. No dobře, každopádně, když už tady takhle pobíhám, tak použij tady to, zase nebylo vůbec špatný. Co? Aha. Že to nemusím jako... Jo takhle, ono už je to aktivovaný, ať už je to cokoliv, že to stačí mít u sebe. Dobře.
Tak. To je asi vše. Nějaký snack nebo co. Aha, ono se to dá tady. Aha. To je zvláštní, to by mě zajímalo, kdo to psal, takový dopis. To už asi zůstane navždy záhadou. No tak jo. Tak teď už jsem tady kompletně ztracený. Ale kurva. Víte, že mě to napadlo úplně na poslední milisekundu, protože jsem si vzpomněl na ty kretenský česky, co, nebo co to bylo, ty bedny chodící, co mě chtěli sežrat. No ty píčo, tak to jo. Surprise, no to teda jsem kurevsky. Co to je? A bych to prostě sundal. Ale ono to ještě bouchá, no si děláš prdel. No, tak to je blbý. To je kurevsky blbý. Tak, ty. Ty k tomu radši nechoď a zabij to taky z dálky. Když se teda laskavě trefíš. Možná bychom mohli jít dál od sebe, ať... kdyby náhodou cokoliv. Abych to úplně nepodceňoval tady tu sračku, takže jinak řečeno. A mě nezničí tu bednu, tam by mohlo být něco zajímavého. A pokud máš, tak nemáš. Někdo mít bude. Někdo tady sbíral ty flašky. To víš. No a ty. Jo, tady ještě druhej, hele. No, tak to bude ideální. Tady, hraj si tady se s tohle píčovinou. A když už jsme u toho, tak ty taky něco vypí. Nelézel do prdele. Čeruhard. Aha, to nevadí. Co ještě umíte? Jo, počkej, ty hraje co, moje sekera? Nebo ne? Moje sekera nehraje, ono? V tohletom engineu to už dělalo v Divinity, se to někdy na chvilku sekne, no a... Ale zase je dobrý, že se to vždycky nějak samo spraví.
Nebo to dělá tohle. Ona zaútočí, nic se chvilku neděje. A teď už jo. Tak. A ty bys si to mohla nějak dodělat. Nedoděláš. Leda. Asi zbytečný, když by to ušetřilo do starostí, no ale... Já nějaký damage ještě dostat můžu, nebudu tady plejtovat spely. Jo, a moje sekra ještě nehrála, to by mohla hrát teď. Ta tam nedojde. Ale mohla by přeletět aspoň, ne? Ježiši Kriste, to je... Musíte to neumí pořádně ani hýbat. Ty dnešní sekery jsou fakt strašný. A nepotřebuješ, to bude v pohodě. Tak, skvěle. Dáme si short rest. Možná i druhý, proč ne, hele. Tak. Co bylo tak důležitý v té bedně? Takže to byla prostě obyčejná past. No dobře. Ale to vypadá, že do tady těch píčovin se dá zamotat, protože... Tady byly nějaký hory kostkou, naštěstí saved. Jo. To je sviňárna. Ale nedává to damage, nebo nevypadá to, že by to dávalo damage. Tak jo, teď jsem teda kde? Tady dole. No, furt jsem nějak nepřišel na to, kam jsem předtím chtěl jít, nebo kde... Kudy jsem vůbec přišel? Tudy jsem přišel. Bych se tam možná šel podívat zpátky, třeba tam... najdu toho goblina, toho člověka. Přece nemohli jen tak zmizet, ne? To jsem se nejspíš jenom splet. Jo, a kolik mi zbývá do dalšího levelu? Tak to je dobrý. Hodně málo. Hodně málo. Takže jediná cesta zpátky je tady. Jo, pravda, tudy jsem šel, ale mám pocit, že to bylo právě tady dolů k těm. A. Nebo možná... Možná, že tím, jak jsem jim ukradl tu lampu, že se to potom stahovalo i na tu skupinku, kterou jsem tam potkal. A že oni chcípli, jo. Vypadá, že to je ono, protože tady už je... Jo, všichni jsou mrtví. Zajímavý. Tak jo, takže... Takže já můžu jít kompletně dál. Protože tady už jsem to všechno asi prošel. Že jo? A kdyby náhodou, tak se když tak asi můžu i vrátit. A teď bych šel dál, určitě. To bude jaký level? Sedmý. Sedmý level na dosah. Stačí něco objevit nebo někoho zabít? Uvidíme, co přijde dřív. Tady je ten waypoint, škoda, že za to nejsou nějaký expy.
magic of the Shadow Curse. Utterly fascinating. Unless you happen to be standing on it. No, no jasně, no. Vypadá, že tady bylo nějaký zemětřesení, no. Looks like there was a struggle here. Oni jsou úplně všichni mrtví tady. Ale úplně všichni. A teď by mě jenom zajímalo, když bych tudy šel, předtím než bych jim to ukradl. Ačkej, to by vlastně nešlo, protože já bych se sem asi nedostal až. Kdo ví? Tak jestli by byli naživu. Když tohle to asi jsem nezpůsobil, já nevím, ale. A teďko, je tohleto taky nějaká mezimapa, nebo je to už opravdu druhý akt? Protože kam jdu, tak tam je to... Tam se podívám, tak je to kompletně na sračky tady celý. Jej, zase, už zase. Kurva, tady ještě nějaký ultra velký zmrt. Ty píčo, no, tak tohle bude masakr. Kurva práce. Tak tady jsem asi skončil teďko. To si to můžu rovnou loudnout, ne? Děti mě tady zrujnou ještě než ten fight začne. Píčo, tak to jo. Hele, tak to, tady jsme skončili, to můžu rovnou načíst, naštěstí jsem si to uložil zrovna někde tady, ne, teďko mám pocit. Jo, tohle je fakt těžký svinstvo. Takovýhle přepadovky. Když to člověk nečeká. Ach jo, ale... Úplně přesně tady jsem si to uložil. Dobře, teď jak to udělat? Protože já nevidím, ne? Nebo to je tohle? Hele, už vidím, dobře. Takže žádný surprise attack nebude. Jestli tam někdo z vás šlápne, uvidí. Já tamhle nehodím takhle. Bych potřeboval zahájit ten útok dřív, aby to nebyl surprise attack. Možná, že když já zaútočím tady na to, tak se to bude považovat jako, že já jsem to začal ten fight. Jo, dobrý. Už to není surprise, dobrý. Tak, a teďko, cože to přesně je za staračku? Věří. Tak, ty.
tady rozbomby pořádně. A teďka odběhni někam pryč, ať se oni přijdou. Ty fajtit, svině. Ať se kurva přijdou. Tak, dobrý, dali si všichni deš, takže asi nebudu moc útočit. Kurva. A toho jsem zapomněl. No to si děláš prdel. Já se na to fakt vyseru na tohle. Já na to seru. To je taková mrtka. To je ale taková hrozná pičovina, co je to vůbec za level? Možná, že by bylo chytřejší zatím s tím nebojovat. A jít dělat úplně cokoliv jinýho. Level kolik to má? Level 9. Ale, aj končíme, jdem pryč. Srát na to. Některé věci nepřísluší mě teďko fajtit. Akorát jsem se tady zase kompletně ztratil. Ale tady už to vyprálí. Tady jsou normálně lidi. Klid. Just keep your hands where I can see them and follow me. Come. Jahira. Takže vy mě taky budete srát. Nestačilo to vedle. Vy taky. Hello. Dík. Jako vážně, jste normální, sakra. This is why we're here, you see. It is a curious creature that hides all manner of secrets. But if there's one thing that we know... it's that it knows its own kind. You should never have come here, true soul. Jsi kdo? She's the one who protected the Emerald Grove. Ano, přesně tak. Yep. Didn't leave a goblin standing. Not so bad to hang around with either. Even caught us thieving and didn't make a thing of it. I'd pretty much trust her with my life. A true soul with a mind of her own? How is that possible? Já nevím, mám mozek, vole. Nech mě bejt. Já bych jí to možná neukazoval. Já nevím. Záleží, kdo všechno ví, že ten artefakt mám. A je chtěný, aby to vědělo ještě víc lidí? Něco mi říká, že ne.
You sound so confident for someone who's so wrong. Prdele, fajn. To jsem si říkal taky celých prvních 40 hodin, věř mi. More or less. Congratulations. You've earned yourself the benefit of the doubt. Hear me, Harpers. All clear. At ease. I'll not pretend to understand what that artifact is. But I'm old and wise enough to recognize a sliver of hope when it crawls out of the dark. Tell me, why have you come here? Nemáte to tady tak hnusný, šedý a temný jako na druhé straně. Já jsem tady na dovolený, si děláš prdel. Tak to jo. Then you found an ally in me. For that is precisely why I am here. Ten boží, ty odpovědi občas. Aloe oil in the cupboard, in case the vines gave you a rash. Settle in. Then come join me for a drink. You may just be the godsend we've been praying for. Tak, super. A nějaký XP? By mi to mělo dát, ne? Vždycky, když objevím něco velkého, významného, tak z pravidla dostanu XP. Teď nic? Nic? Pak nic? Děláte si prdel, necháte mě tady s těma 84 zbývajícíma. Jahira seems sure of you. I hope she's right. This barricade might keep the shadows out, but it won't help against what's already inside. Never thought I'd see the day Jahira shows mercy to a true soul. Or whatever it is you are. No. True soul s vlastním mozkem a červem v hlavě. Těší mě. Jsem chodící unikát. If Jahira trusts you, I trust you. But I'll be damned if a bug brain doesn't creep me out. Tak, já bych potřeboval nějakýho obchodníka. Watermaster by mohla být ona. Nějaká. Stock up while you can. I only hope I've brought enough to see us through. Jo, dobrý, hele. Zkusíme přesvědčit. Aha. A selžeme, nevadí. Sorry, if it costs me, it costs you. No to je fér, to je v pořádku. Ti stejně prodám takový hoven, že se z toho posereš, počkej. Je na čase si pořádně pročistit inventář. Když jsem tady dal jenom, jo, to je equipment, jako já jsem už equipnul salam, tak to je dobrý, svět je asi v pořádku v tom případě. O tom jsem vždycky sněl, abych si mohl equipnout salam. Tak a všechno, co tak nějak nedělá nic, co bych si úplně přál, aby to dělalo, bych klidně prodal.
Ty. Bych se možná zatím nechal radši. Tyhle ty obyčejný píčoviny prodal. Ona už za chvilku nebude mít za co, nebo co mi za to dát. Osmnáctka, jo? Zajímavý. Jo, dobrý, už nemá prachy. Tak aspoň ještě, jo, už asi nic, no. Teďko, hlavně i tady nevidím ty věci, které jsem jí prodal, to bych byl, asi je tady bohužel uvidím. Klouk, jo, a to má co za slot. To je tuto? Zajímavý. Nějaký... Čekaj, nějaký dobrý armor, 15. No. Co má ona třeba? Ten nejhorší, že tady nad tím člověk musí přemýšlet čtyřikrát. U čtyřech různých postav. Ona má 16. Heavy armor, ty máš heavy armor, ty děláš prdel, ne? Jsem netušil. Jo, to má 20 kilo, to chápu, ale jde o to, jestli to vůbec může mít třeba. Víme, že já tohle hodím sem, to nejde. Tak, a teďko tohleto hodíme sem. Tak to jde. Tahleta nemá žádný rukavice například. Jsou tady nějaký dobrý, nějaký, který dávají armor. Spíš se budu napřed dívat do svých. Tak, aspoň něco. Tyhle ty prsteny, to je víceméně odpad, že jo? Ty by šly na hradě za nějaký užitečný. No určitě je to lepší než to, co měla doteď. Nic moc. Dobře, a dál, a dál, a dál. Nic moc, co? Co ty? Ty nemáš taky žádný rukavice. Protože já nacházím samý úplně totálně šitový nebo takový, u kterých se ani neobtěžuju vůbec je někde vybavovat. Někomu. A armor 13. Už by taky šlo nahradit ničím jiným, ne? Co pa to je? Rare light armor. Heavy. 11. Medium. Light armor, který bude dávat hodně, to bude asi těžký najít, co? Dvanáctka, no. Čekaj, nemůže nosit třeba i... Čekaj, schválně, já najdu nějaký heavy. Vím, že tohle to asi není úplně zábava, jo? Ale k té hře to patří. Tady už se píše, že není proficient, takže on může nosit i medium. Ne, nemůže? Jak to, že tady u toho to... Aha, já jsem si to nevšiml. Ale nevadí.
Je škoda, že tady nejde filtrovat jenom light. Tady je takový voser to tady projíždět. Je fakt otravný trochu, no. Prdele. Rare light. On má 13 už, jo? On má dobrý. A ta má co? Medium armor 15. Taky nevypadá, že bych tady našel něco. Abych to zatím asi takhle nechal. Zbraň nemá špatnou. Když tak se sem můžu kdykoliv podívat, ne zase. A něco nakoupit, když tak. Tak. Sorry, že to tak trvalo, ale jak říkám, k týře to patří. Hey. That's close enough. Artifact or no, I don't like the likes of you crashing our party. Give it a rest, Alfred. We need all the god's damned help we can get. Rescue party. Not that you'll give a triple shat damn, but we were ambushed by them bloody cultists. Bastards torched the pigsty we were staying in and made off with the Grand Duke of Baldur's Gate himself. Ale já jsem určitě pro. See? Help needed, help offered. Yeah, I'm touched. If you're serious, go talk to his aide, Floric. She's inside, strategizing. Guess you need to be a god's damned counselor to get room and board around here. Okay, já bych hrozně moc chtěl ten level nějaký. Už jenom za to ne, za exploration by mi to mělo dát. A furt nic. To je strašný. No, každopádně. Ale docela solidní progres a tak nějak začátek úplně nového dobrodružství, který jistě bude pokračovat v něco ještě mnohem většího. Tak jo, asi ideální příležitost to tady ukončit. A zase příště u dalšího Baldur's Gate 3.